My jsme ti, Olinko, k narozeninám zatím nic nekoupili. Co by si přála? Odejď do domova. Vypláchli jsme jí žaludek, mělo by to být v pořádku. Na sebevraždu musíš mít pevnou vůli, holčičko. A to ty rozhodně nemáš. Uvědom si to. Jsem tak nešťastná nebo tak šťastná, nevím. A být vaší matkou, tak bych vás oběsila. Domů se už nevrátím. Olgo, prosím tě. Nikdo mi nebude poroučet, rozumíš? Já, Olga Heklarová, oběť vaší bestiality. Vím, že jsem psychopat, ale směrem nahoru. Jednou mi zaplatíte za váš smích a moje slzy.